Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude unboxing tady té stáje. A když jste se ptali, tak koně se mě, já jsem vzala špatnýho, koně se mě povedly. Tady je jeden, podle mě jeskyně. A toho druhýho mám někde za krabicí. No ale jdeme na to. Takže já tady tu krabici otevřu. Jo, hnedka jako první tady na mě vybavne tohle. Tady byly ještě, no byly sáčky s koňma, které byly položeny tady. Ale ne, už vydávám. Tady je letáček, ve kterém je spoustu věcí od člověku. Jako další věc, tady mám... Hnedka jako další věc, tady mám tohle. Nebo oddělám tu bublinkovou folii a mám tady jabka, mrkve, boxík na čištění vedle a takovéhle věci. Potom v dalším pytlíku tady mám vodítko a deku. V dalším tady mám seno a trávu, nevím. A v dalším tady jsou květináče. Potom tady mám prostě karton. Oddělám bublinkovou folii. Tady taky oddělám bublinkovou folii a mám tady strop stáje. Může to vidět. Jako další tady mám návod. Tady. Karton zase. Věci na stáje. Nebo na boxy spíš. Potom takhle předek. Oddělám další karton. Mám tady ohrady. Boky stájí. Dá se to takhle v pohodě otvírat. Což je super. Potom tady na sloupy. A tady mám různý věci do stájí a do takových věcí. Bublinkovou folii. Střechu. Další bublinkovou folii. A podlahu. Takže já si teď tu krabici pryč a půjdu stavět. Takže jako první věci vezmu tohle a tenhle pytlíček. A rozdělám si ho. To je logicky, že? A vytáhnu si z něj dvě takovéhle věci, no, držátka nebo dvě, a dám je sem, do těchto dírek. Takže mám toto nasazený a teď to jenom stačí nasadit do podlahy. Takže jo, mám to tam nasazený a teďka jdu na další krok. A to je tohle. Ty věci tam jdou hrozně špatně nasazovat stěží, takže tak no. Tak jo, takže mám to tam nasazený a teďka jdeme na tyhle sloupy, takže já to zase Takže mám ty sloupy rozbalené a teďka je tam jdu nasunout. Tak jo, sloupy tam mám nasazený a teďka jdu na další krok. A to jsou samotné boxy. Takže jo, mám to. Tak jo, ty dvě prostě mám a teďka stačí jenom dát tam tohle. Nevím, jak se tomu říká. Tak jo, už to mám i tohle, takže jdeme na další krok. Já jsem teďka zapomněla zapnout nahrávání, ale mám to. A teďka už zbývá jenom střecha. To jdu na to. Takže já to už mám, teďka to stačí jenom podestlat a dát tam koně a mám hotovo. To jdu na to. Takže já doufám, že se vám unboxing líbil a mějte se krásně. A
čau.